Tak, vážení přátelé, vítejte konečně u breaku 2012-13 Panini Hokej Certified, 10 boxů v caseu, podíváme se na to, tady nám trošku přišla dírka s dírkou, ale nevypadá, že by bylo něco poškozeného, je to zalepený, můžu to teď otevřít. Boxu. Skládáme je. Tak. Ještě dva. Tak. Jops. Krabice dolů. Tak. Máme hezký komínek. Pustíme se do toho. Jako jsem psal, tak doufám, že každý z nás tam něco najde. Tak, 10 balíčků rozdělíme na půl. Tak, 10. A začněmeš. První balíček. Že hotbox nás potkáš někdy pozdějiš. Takže první karta Rick Nash. Ještě v dresu Columbusu, ale na kartě už je New York Rangers. Shane Doan, Phoenix Coyotes. Teď Certified Stars insert do 999 kusů Phil Kessel, Toronto Maple Leafs. Tak, kartonek, Gabriel Landeskog, Colorado Avalanche, base, a Antoine Vermette, Phoenix Coyotes, base. Tady je to nějaký slabý balíček, bez kartonku, takže jedem. Shea Weber, Nashville Predators, base. Corey Crawford, insert do 999 kousků, Masked Marvels, Chicago Blackhawks. Dále tu máme Freshman Signatures, Minnesota, no vidíte to, Minnesota šla poprvý a už má podpisovku, teda jako posledně už má podpisovku, sice jméno pro mě neznámé, Jay Genway, Minnesota Wild, Freshman Signatures, karta je... Karta je bez limitu. James Reimer, Toronto Maple Leafs, base. A Steven Stamkos, Tampa Bay, base. Jedeme dál. St. Louis Blues, David Backes, base. Martin Havlát, San Jose Sharks. Máme tu Certified Signatures, Brandon Dillon, Dallas Stars, druhá podpisovka, tady tady Gonzálesovi, určitě dobře pamatuju. Alex Ovečkin, Washington Capitals, base, a James Neal, Pittsburgh Penguins, base. Teď balíček s kartonkem, nebo s jersey. Toronto Maple Leafs, Mikhail Grabovský, base. Craig Anderson, Ottawa Senators, base. Mikhail Bodker, Phoenix Coyotes, base. Kartonek. Ryan Ellis, Nashville Predators. A Jack Johnson, Columbus Blue Jackets, base. Tak.
Buffalo Sabres, Tyler Myers, base. Danny Heatley, Minnesota Wild, base. A máme tu opět Coreyho Crawforda, Chicago Blackhawks, Musket Marvels, tentokrát paralelka asi red do 100 kousků. Jaký mi nemůže zachytit kamera. Kartonek. Ryan Callahan, New York Rangers. A Marian Hossa, Chicago Blackhawks. Tak, Brent Boucher, Carolina Hurricanes, base. Jamie Benn, Dallas Stars, base. Evgeny Malkin, Pittsburgh Penguins, base. Erik Karlsson, Ottawa Senators, base. A Dustin Brown, Los Angeles Kings, base. Ten je nějaký silnější, tak uvidíme. Vypadá to na dvině, tam bude další kartonek. Mikael Backlund, Calgary Flames, base. Jason Pomonville, Buffalo Sabres, base. Vojtek Volský, ale je tady v dresu Panthers, ale je to napsáno Washington Capitals. Tak. Máme tu první jersey, Fabrics of the Game, Los Angeles Kings, Matt Green, do 299 kousků. Matt Green, Los Angeles Kings. Jonathan Taves, Chicago Blackhawks, base. A Mikael Grabner, New York Islanders, base. Vypadá to na další jersey kartu. Claude Giroux, Philadelphia Flyers, base. Dustin Byfuglien, Winnipeg Jets, base. Máme tu blue paralelku. Je to Brad Marchand, do 99 kousků, Boston Bruins. Blue paralelka nějaká. Nevím, u těch paralelek se nejsem jistý, protože jsem to nějak nestudoval. Nick Antropov, Winnipeg Jets, base. A Patrice Bergeron, Boston Bruins, base. Poslední balíček z prvního boxu. Název kadry, Toronto Maple Leafs, base. Jonas Hiller, Anaheim Ducks, base. Mark Stahl, New York Rangers, base. A kouká na mě tady v obránce na karta Joe Sakika. Quebec Nordiques, takže to patří Coloradu Avalanche. A je to Fabrics of the Game do 150 kousků. Joe Sakic, Nords. Tak. Calgary Flames, base Mikael Camilleri. A Mike Green, Washington Capitals, base. Tak. Jason Arnott, St. Louis Blues, base. Brandon Smith, Detroit Red Wings, base. Máme tu Pet to the Cup, insert do 399 kousků, je na ní Jared Stoll a Daniel Sedin. Takže tady u té karty se pak buď dohodněte, nebo se provede los. Takže Los Angeles Kings a Vancouver Canucks. Kartonek. Jeff Skinner a Daniel Alfredson, Ottawa Senators. To je box číslo 1, tak pojďme na druhý box. Přiznám, že tenhle byl v písu obráceně než ostatní boxy. Možná to bude hot box, ale uvidíme. Tak, je to posuneme. Tak. Prázdný box. A opět, 3, 4, 5, 10. Takže, jedeme.
balíček. DJ Oshi, St. Louis Blues. A ukažte. Já myslím, že to je, protože tady mám bass z minulého boxu, tady mám bass tejto boxu, já myslím, že tady to je hotbox. Mně trošku líp se to bleskne ty karty. Niklas Lidström, Detroit Red Wings. První jersey karta, Alexander Semin, do 75 kousků. A tady se budeme muset na to podívat. Jo, vzadu na kartě už je logo Caroliny Hurricanes. Carolina Hurricanes. I když je v dresu Washington Capitals, tak je to, patří to týmu Carolina Hurricanes. Marian Hossa, Chicago Blackhawks. A Jonathan Toews, Chicago Blackhawks. Tak to jsem zvědavý. V takovým hotboxu se může najít. Jamie Benn, Dallas Stars. Evgeni Malkin. Teď tady máme, je to Redemption. Certified Rookies. Takhle ukážu. A je to Redemption Rookie Card číslo 3. Budu se muset podívat na nějaký ten checklist, kdo by to mohl být. Když tady bude, tady to bude asi těžký, protože se vůbec neví, jestli ruký karty k letošním produktům vůbec vyjdou. Takže kartonek. Logan Couture, Dallas Stars. A Erik Staal, Carolina Hurricanes. Brett Marchand, Boston Bruins, Louis Eriksson, Dallas Stars, Pat to the Cup, výborně, oba dva týmy jsou moje, takže je to Henrik Zetterberg, Detroit Red Wings a Brandon Yip, Nashville Predators. Tak, Mikael Grabner, New York Islanders, a Jeff Skinner, Carolina Hurricanes. Další balíček. Tak. Claude Giroux, Philadelphia Flyers, Dustin Bufflin, Winnipeg Jets, jersey karta Fabrics of the Game, do 75 kousků, Tyler Myers, Buffalo Sabres. Vincent Le Cavalier, Tampa Bay Lightnings a Jerome Ignala, Calgary Flames. No, zatím nevím, jsem z toho zatím na váškách. Martin Saint-Louis, Tampa Bay Lightning, Jean-Sébastien Giguère, Avalanche, Steve Mason, Columbus Blue Jackets, jersey karta do 299 kousků, Fabric of the Game, Jonathan Toews, Chicago Blackhawks, Daniel Alfredson, Ottawa Senators a James Reimer, Toronto Maple Leafs. Check. Název kadry Toronto Maple Leafs, Jonas Hiller, Anaheim Ducks, Red Paralelka, do, jo, 199 kousků, Andrej Kosticin, Nashville Predators, kartonek, Zdeno Chára, Boston Bruins, Gabriel Landeskog, Colorado Avalanche.
Mark Stahl, New York Rangers. Nicholas Backstrom, Washington Capitals. Freshman Signatures, Maxim Sauvé, Boston Bruins. Je tady limit? Jo, 999 kousků. Boston Bruins. Antoine Vermette, Phoenix Coyotes. A Alex Ovečkin, Washington Capitals. Ilja Kovalčuk. John Carlson. Musket Marvels, Buffalo Sabres, Ryan Miller, nějaká parálka do 75 kusů. Musket Marvels, kartonek, Steven Stamkos, Tampa Bay, Ryan Ellis, Nashville. Chris Verstík, Florida Panthers, Sam Kanye, Edmonton Oilers, Insert Immortals, Doug Gilmour, Toronto Maple Leafs, 999 kousků, kartonek, James Neal, Pittsburgh Penguins, Ryan Callahan, New York Rangers. Poslední balíček. Antiniemi, San Jose Sharks, Patrick Kane, Chicago Blackhawks, Musket Marvels 999 kusů, Ondřej Pavelec, Winnipeg Jets, Jake Johnson, Columbus a Eric Carlson, Ottawa Senators. No tak jestli tohle měl být hotbox, tak teda klobouk dolů připomíně. První dva boxy nevím. Uvidíme, co bude v těch dalších. Přesto to ještě jednou sjedeme. Takový závěrečný summary. Takže v prvním boxu jedeme Pet to the Cup insert. Pak Blue Parallelka, 99 kusů, Brett Marchand. Corey Crawford, Musket Marvels, Parallelka do 100 kusů. Corey Crawford, Musket Marvels, normální. Phil Kessel, Certified Stars, insert. Dále tu máme jersey kartu Matt Green, Los Angeles Kings. A Fabric of the Game do 150 kusů Joe Sakic. Dvě podpisovky Certified Signatures Brandon Dillon Dallas Stars a Jay Genoway Freshman Signatures 999 kusů. Box 2 obsahoval Musket Marvels Ondřej Pavelec, Immortals, Doug Gilmour, Musket Marvels do 75 kusů, Ryan Miller, Freshman Signatures, Maxim Sauvé, Boston Bruins, Red Parallelku, Sergej Kosticina, Nashville Predators, Jersey karta, Jonathan Toews, 299 kousků, to do 75 kusů, Tyler Myers, Buffalo Sabres, Pets to the Cup, Henrik Zetterberg, Brandon Yip, Rookie Redemption, uvidíme, to se pak podíváme, co to je za kartu, a do 75 kousků Alex Semin, dresu Washington Capitals, ale teď jsem si taky všiml, že tady je logo Carolina Hurricanes. Tak jo, zatím díky a mějte se.